Honzo, promiň, ale musím, jo. Diváci samozřejmě reagovali, když zjistili, že jsi tady v Tiki-Taka po dlouhé době vlastně ve veřejném prostoru, protože seš brán jako kontroverzní osoba českého fotbalu. Tak se zeptám, v jakém to je stádiu, ta kauza, do které jsi byl zapleten, minimálně teda mediálně, jestli tak můžu říct. Kauza Berber. Byl jsem samozřejmě do ní zapleten mediálně. Pozoruji jako všichni asi ostatní v médiích dál. Vlastně byl jsem podat svědeckou výpověď na samém začátku a od té doby to tak nějak pozoruju zpovzdálí. Jako nikdo tě nekontaktoval, ale nemáš nějaký, nemá to pro tebe žádný jako vyústění? No, tak já jsem hlavně rád, že se jakoby tím vyšetřováním ukázalo, že vlastně žádný úplatky neproběhly, žádný zápasy nebyly. To se ukázalo, jo? To je hotový. To se ukázalo, to si myslím, že je jakoby nejdůležitější zpráva, protože tohle jsem já vlastně tvrdil od začátku a to, že jsem byl v mediální kauze namočený, bohužel beru jako trošičku daň, řeknu za moji neskušenost. Aha, dobře, ale ty si třeba, tvůj výrok je, že si takzvaně jezdil na oranžovou. Co to znamená jezdit na oranžovou? No, nejsem na něj šťastný, dneska bych ho asi jakoby definoval trošičku jinak, ale abych to jako dovysvětlil, vlastně z mýho pohledu bylo jenom velmi málo lidí, kteří tehda ve fotbale jeli na zelenou ve smyslu toho, že dokázali najít v sobě odhodlání, odvahu, vystoupit proti těm poměrům a prostě nahlase řekli, co si myslí. Myslím si, že drtivá většina z nás byla takových, že prostě v tom fotbale chtělo fungovat a nedokázalo v sobě najít tu odvahu jakoby proti tomu vystoupit a tím pádem jsem to pojmenoval jakoby jízdou na oranžovou, protože za mě těch zelených bylo jako strašně málo. Dobře, a to, že se to teď hodně koncentrovalo směrem k tobě, bereš jako nějakou nespravedlnost nebo trápí tě to nějak? Nebo... Jako nespravedlnost to beru, a dneska už mě to moc netrápí, trápilo mě to v té době, kdy to mediálně bylo omílané, hlavně kvůli samozřejmě rodině a ostatním, ale zase jsem věděl, že ty, kteří mě znají osobně, ty, kteří jakoby vědí, jaký jsem, tak taky vědí tu pravdu, která v těch médiích byla přeci jenom jakoby podávaná jinak. S nikým ze Slávie si nevoláš? volám si se spoustou lidí, vlastně skoro se všema, který jsem tam měl tehdy na starosti, výjima trenérů, přiznávám. To je divný, ne? Jste měli takový úzký vztah spolu. Měli, ale to se prostě hodně kdy v životě stane. Vláďo, co na to říkáš, že tady sedí Honza Nezmar vlastně po té dlouhé době? Já jsem rád, že tady Honza je a že takhle vlastně řekne, jak to cítí, jak to bylo a že se nikde neschovává, že nemá proč se schovávat a Honza je určitě přínos pro fotbal, pro náš fotbal a já věřím, že ještě spoustu věcí dokáže, takže já mu fandím a já si myslím, že v té situaci opravdu, když byla kauza Berber, tak prostě vylejzalo všechno různý věci, jak se děli a ono opravdu, jestli člověk chtěl v té době nějak fungovat, tak některý lidi prostě museli dělat věci, které ani prostě dělat nechtěli, ale jinak to nešlo prostě, takže buď si chtěl být v tom fotbale a musel si někdy prostě dělat věci, které si věděl, že nejsou úplně správný, ale já jsem rád, že prostě ta kauza vylezla. Ale není uzavřená, že jo? Není uzavřená, no já věřím, že se dořeší co nejrychleji, aby to skončilo, tady ta jedna část té naší historie fotbalové a já jenom věřím, že prostě je to otázka generací. Já myslím, že není tady sice Berber ve fotbale, ale pořád to myšlení není ještě správně nastavené v našem fotbale. I přesto, že je jako boom, liga, super, ale pořád jako se to v obměnu generace minimálně jednu, dvě, ještě než si myslím, že půjdeme tím úplně správným směrem. Čili musíme vymřít my tady všichni. No ty, co jsou, ty konečně to vedou ten fotbal, tak musí vymřít. Ty taky. Přesně, ne, já umřít můžu, ale musím být najezený. Já si myslím, že prostě až teď třeba, je to fakt ještě, to tady prostě v nás bude. Není to jenom ve fotbale, ale je to i jako v té společnosti prostě. Nemáme správně nastavenou hlavu, to myšlení není dobře. Máš něco chytrýho k tomu ještě? Nemám, jenom prostě vím, že fotbalový prostředí je složitý. Jenda na to naskočil, tak jak Šmíca si to vyzkoušel zase v nároďáku. Kdo to nenačte jako opravdu uvnitř a ty lidi kolem tebe a tak dále, musíš to umět plavat a Jenda to řekl dobře, no tak byla tam nějaká v uvozovkách v jeho chvíli nějaká neskušenost, za kterou třeba mohl doplatit, ale souhlasím se Šmícou, mě Honza ve fotbale chyběl. Já si myslím, že to je pracovitý kořeň a teďka bude mít akorát Slavie problém, protože Liberec se bude asi jenom zvedat už teďka s Jendou, takže protože je to na spadnutí, že seš v Liberci. Nebude mít problém jenom Slavie, i ostatní kluby budou mít problém, že třeba Liberec bude hrát dobře, takže to je, ale je to jenom dobře. Ale ty vazby prostě v tom fotbale jsou tak silný, že prostě rozprášit určitý vazby, to nejde, to neuděláš během prostě jedné revoluce, nebo to chce opravdu, to chce pár let.
Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.